Čau lidi, zdraví vás tady fotr u dnešního videa. A cože budu v dnešním videu dělat? Dneska bych chtěl udělat Krusty Burger ze seriálu Simpsonovi. Ale nebudu dělat obyčejný Krusty Burger. Dneska bych chtěl udělat Krusty Burger, který se jmenuje Škvarkoun. Je to vlastně burger, který se objevil v Simpsonových ve filmu. A je to opravdu šílený crazy hamburger. Možná nejšílenější vůbec, co Krusty kdy vyrobil. Tenhle hamburger je opravdu šťavnatej, tučnej, mastnej, protože i sám Krusty v Simpsonech ve filmu, když vlastně na ten hamburger točí reklamu, tak říká, že mastnější karboše mají snad už jenom v Mexiku. A tenhle ten hamburger si dneska vyrobíme. Samozřejmě ještě než začnu, tak bych chtěl obligátně pozdravit zase pár fanoušků do videa, protože to máte rádi a mě to problém nedělá. Chtěl bych dneska pozdravit Martina Košťála, já tě zdravím, Martine. Pak bych chtěl pozdravit fanouška, který si říká Pepis85. A jako třetího bych chtěl pozdravit, nevím, jestli můžu říct youtubera, on to úplně jaký youtuber není, ale chtěl bych pozdravit kanál, který se jmenuje Grillujeme, Udíme a Vaříme, který vlastně dělá skvělý videorecepty, ukazuje vám třeba, jak si udělat domácí klobásy a spousty zajímavých věcí, takže kdo by chtěl vidět nějaké videa, podívejte se na jeho kanál a já ho tímhletím zdravím. No a tohle už by bylo všechno, keců na začátek už bylo dost a já jdu dělat toho výborného mastného škvarkouna. No a protože škvarkoun je pěkně tučnej, tak my samozřejmě do toho mletého masa, který vám za chvilku ukážu, si přidáme ještě trošku uzeného boku. Je to vlastně uzený bůček. Nakrájím si ho na menší kostičky. Nechceme ho tam mít úplně rozmletý, protože tam chceme, aby v tom masu byl pěkně přiznaný. No ale pro ty, kdo by si tam ten uzený bůček nechtěli dát, tak samozřejmě nemám nic proti, ale je to škvarkoun, takže já to tam prostě dát musím. Ono se většinu toho tuku samozřejmě z toho vyškvaří. Tady mám vlastně mleté maso, mám tam rozemletý vepřový bůček a k tomu ještě vlastně kousek hovězího, protože škvarkoun, když se podíváte na Simpson Movie nebo Simpsonovi ve filmu, tak vlastně je to vepřový burger. Jo? Vidíte tam vlastně i to prasátko, který je v té reklamě, který vlastně nakonec pak Homer veme domů a začne mu říkat spider vepř. Takže my si tam přidáme hezky ten uzený bok, nebo ten uzený bůček. Přidáme vrchovatou lžičku soli, 2 lžičky hořčice. Já teda přidávám medovou hořčici, protože ta medová hořčice má takovou zajímavější chuť. Samozřejmě, kdo by medovou hořčici neměl, tak může použít obyčejnou hořčici a říznout jí trošičku medu a má vlastně medovou hořčici. Ale ta medová hořčice tam má takovou nasládlou chuť a to tomu masu dá strašně jakoby zajímavou, ale opravdu zajímavou chuť. Dáme tam trošku petržele. To je možná tak polévková lžíce. Sušený česnek. Kdo by chtěl dát normální česnek, jakože opravdu paličku, tak samozřejmě není problém, já ho tam nedávám z toho důvodu, aby to nebylo úplně česnekový. Ten sušený česnek tomu dá jenom takový nádech. Malinko rozmarínu, asi tak čau lžičku, no a samozřejmě pořádně promícháme. Jeří vařečkou a pak hezky rukama. Takže maso máme promíchané, já ho dám ještě na chviličku do lednice, než si připravím další ingredience. A pak si uděláme ty výborné burgery. Co ale dál budeme potřebovat na toho našeho škvarkouna? No tak samozřejmě budeme potřebovat slaninu. Hodně slaniny. Já mám tady vlastně slaninu od řezníka Pavla. Čau Pavle, zdravím tě. Je teda tučnější, já jsem schválně chtěl tučnější, aby ta slanina pustila hodně ty šťávy. No a kdo by chtěl vidět třeba výrobky tady masny nebo tady těch lidí, který tomu fakt rozumějí a dělají velmi, ale opravdu velmi dobrý věci, tak vám dám odkaz na jejich facebookovou stránku do popisku a podívejte se na to, co všechno tam mají a čím se zabývají. Pak budeme potřebovat klasickou vepřovou šunku, protože, jak říkám, škvarkoun je převážně vepřovej, takže tady mám vepřovou šunku, je to asi 91% masa. Ta šunka, která by měla příliš vysoký obsah masa, se nám tam úplně nehodí, protože se dost vysuší. Takže maso mám v lednici, to se pěkně chladí a teď si jdu připravit tu slaninu.
Tu slaninu si hezky opeču na pánvi, dám si ji vlastně na talíř, kde bude papírová utěrka, protože my tu slaninu nechceme mít úplně masnou a nechceme ji mít úplně měkkou, aby takhle plavala. My chceme prostě, aby byla hezky tvrdá a křupavá, tak jako je ve škvarkounu. Do toho škvarkouna už nepatří žádná jiná zelenina. Nepatří tam ani rajče, ani okurka, je tam opravdu jenom sýr, slanina, šunka, hořtice, kečup a jediná zelenina, která tam bude, je cibule. Cibulku hezky osmažíme s tou slaninou do zlatova. Takže jdu na to. Takže my si rozehřejeme pánev. Tak a když máme tu pánev rozehřátou, tak si tam normálně dáme tu slaninku. Vidíte, že já tu slaninu nemám úplně na tenký plátky. Mám tam zhruba milimetr, což je pro tenhle ten účel úplně ideální. Tak, u té slaninky si samozřejmě uděláme k tomu ještě tu cibulku na tom tuku. Uděláme si ji pěkně do křupavoučka, nechceme ji teda úplně spálit, ale nechceme ji mít zase úplně jakoby měkkou. A samozřejmě tu cibulku si dáme taky na ubrousek, aby nám pěkně z toho odkapal ten tuk. Tak, rozpálíme si pánev, já jsem použil tu pánev, kde jsem dělal tu slaninu. Ten tuk jsem samozřejmě vylil, lehce jsem to utřel, ale chtěl jsem tam nechat, aby tam trošičku byla ta chuť. Udělal jsem si tady takovýhle obrovskýho burgera. A je takhle velký už z toho důvodu, protože potřebuju, aby z té housky pěkně koukal ven, jako to je právě u škvarkouna. Děláme ho pěkně pomalu, aby se nám vlastně v tom ten uzený bůček pěkně vyškvařil, aby nám to pustil pěkně tuk a pak to bude prostě úplně super. Takže tady už jsem si připravil housku, kterou jsem si potřel vlastně tou medovou hořticí, protože to chceme dělat jako klasický burger. Klasický americký burger, který vždycky obsahoval jenom hořtici a kečup, někdy barbecue omáčku, samozřejmě neměl by obsahovat žádnou majonézu. Na to, jak vidíte, jsem dal klasický vlastně sýr, aby se nám krásně roztek. Teď na to samozřejmě přijde ta slanina. A protože ve škvarkounu je té slaniny ranec, tak my si tam prostě taky dáme ranec. A jak už jsem říkal na začátku videa, tohle je opravdu trošku taková ta prasárnička, ale jednou za čas to samozřejmě nevadí. Tak, ta slaninka je pěkně křupavá, úplně se láme, což jsem samozřejmě chtěl. To je úplně super. Na to si dáme plátek té upečené šunky, protože ta tam samozřejmě patří. Takže ještě s tou slaninou opečená šunčička. Na to samozřejmě přijde ta opečená cibul. Cibule taky samozřejmě nebudu šetřit, protože já ji mám třeba strašně rád. Takže tam mě vůbec nevadí. Tak, super. No a samozřejmě nahoru už přijde jenom klobouček. Ten samozřejmě pomažu jenom kečupem, protože opravdu je to taková klasická Amerika. Tak. A můj škvarkoun je hotovej. No každopádně nezbývá nic jiného, než tohle toho krásného škvarkouna podle Krustyho ochutnat. A je to teda pěkná porce. Podívejte se na to. Je to teda fakt macek, no a já ho teda jdu ochutnat, jdu se do něj zakousnout. A je to teda pěkný pořez. Tyva, to je bomba. To je bomba. To je neuvěřitelný. Tak tenhle burger nemá chybu. Ta křupavá slanina, to je tam úplně výborná. No to ta šunčička, to maso vlastně s tím uzeným bůčkem je úplně super, vůbec to tam není tvrdý, je to krásně rozpečený, je to prostě chutný strašně, to maso je strašně chutný, je výborný a ta cibulka tomu jenom dává. Vůbec nevadí, že tam není žádná special omáčka, že tam je fakt jenom hořtice a kečup, chutná to úplně výborně
Připomíná mi to trošičku jeden burger z Wendy's v Americe, který byl vlastně taky s tolika slaninou. Nebyla tam vůbec žádná zelenina, žádný rajčata, ani salát, byl tam prostě jenom burger, maso, sýr, slanina, cibulka. Je to hodně podobný, ale tohle je prostě bomba. Je to sice trošku taková prasárnička, je tam hodně slaniny, je tam hodně tuku. Na druhou stranu, když tohleto nebudete jíst každý den, tak si myslím, že vám to jídlo rozhodně neuškodí. Prostě krásnýho škvarkoun. V tom filmu v originálním znění mu samozřejmě říkají klágr, neříkají tomu škvarkoun. To klágr je těžko přeložitelný, Češi to přeložili jako škvarkoun a ono to opravdu nemá do toho českého názvu vůbec daleko. A každopádně tento hamburger je pouze v animovaném filmu. Ale samozřejmě, když pojedete do Universal Studio, kde jsme byli i my, kde i video z té Simpsonovic vesničky je na mém kanále, dávám odkaz klidně i do popisku, tak tam samozřejmě jsou všechny ty restaurace, nebo většina těch známých restaurací ze Simpsonů. Je tam Krusty Burger, je tam Vočko a v tom Krusty Burgeru samozřejmě prodávají tyhle ty hamburgery. Prodávají tam klágr, neboli škvarkouna, prodávají tam žebrouna a prodávají tam i další hamburgery, které se objevily v Simpsonových. To by bylo asi úplně všechno. Zkuste si to určitě doma. Je to výborný, vy co máte rádi hamburgery a rádi si občas zahřešíte, tak si myslím, že tohle je prostě ideální volba, protože ta chuť, ta expoze těch chutí je tam fakt jakoby skvělá. No a tohle už bylo všechno. Komu se video líbilo, samozřejmě dejte like, budu rád. Kdo by chtěl vidět další videa, dejte odběr. No a obligátně, komu se tohleto video nelíbilo, nebo můj krásný škvarkou, tak ať dá 4456 dislikeů. Zdraví vás starý fotr a mějte se krásně. Čau!